pro vás. Ho musíme uvolnit, nebo kompresi jdou. To jsou jenom vazáky. Pro vás je starečké, není pustit. Ta kamera, když je... To ne, je vypla. Když svítí červené. Jo, tak je vypla. Tak je červené. Nebo zelené. Ne, teď je vypla. Teď si, já teď vypnu. No, já jsem právě nevěděl. Svítí tam červené, to znamená co? Teď je ta plá.